vítáme vás. Vítám vás na dnešním zemědělském dnu zde ve středisku Sovětice zemědělské akciové společnosti. Cílem toho zemědělského dne je ukázat zemědělství v provozu. Dobrý den, dámy a pánové, dovolte, abych vás pozdravil. Jsem velmi rád, že jsem dostal pozvání na tuto krásnou akci. Dovolte, abych poblahopřál panu řediteli k organizaci této akce. Já si myslím, že tato akce je přesně ta akce, která by se měla konat. Zemědělci by měli dávat najevo, že jsou sebevědomí. Podnikatelé vyrábějící nejenom suroviny pro zpracovatelský průmysl, pro potravináře, ale jsou to i výrobci potravin. Dámy a pánové, dovolte i mě, abych vás pozdravil při této příležitosti a ocenil práci všech zemědělců, chovatelů, všech, kteří pracují v zemědělství, protože takové pojmy jako potravinová soběstačnost nebo kvalitní potravina, zdravý životní styl, to je všechno, co nás jako velmi zajímá. A já jako Hradečák jsem pyšný na to, že právě tady na této farmě probíhá akce, který bych podle mého názoru mělo být výrazně více. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, milé děti. Dovolte, abych vás co nejsrdečně pozdravil jménem Královéhradeckého kraje. Chci velmi upřímně poděkovat svému příteli Honzovi Peškovi a kolektivu zaměstnanců zemědělské společnosti Mžany, všem vystavovatelům chov servisu Hradec Králové, ale vůbec všem chovatelům chovu skotu, kteří vydrželi. Ty podmínky nebyly nikdy příliš příznivé. Já bych chtěl v první řadě poděkovat za pozvání organizátorům, nejen za mou osobu, ale také za osobu pana předsedy Píchy. Dovolte mi prosím taky, abych ještě jednou připomněl, že Zemědělský svaz má tady stánek s expozicí a se zábavnými hrami pro děti, takže zejména pro vás, co jste tady se svými ratolestmi, neváhejte, navštivte tento stánek, kde se snažíme zábavnou formou přiblížit zejména mládeži a dětem zemědělský sektor, že to je sektor progresivní a důležitý. Vážení chovatelé, vážení příznivci chovu skotu, dámy a pánové, dovolte i mě, abych vás přivítala zde v krásném prostředí, prosuněný sluníčkem tady v Sověticích. Zvláště bych tu ráda přivítala především vystavovatele a především ty, kteří nám přivezli sem na výstavu na náš chovatelský den svá zvířata, vytáhli je ze stájí, protože si myslím, že o tom to především je. Ukázat, co pěkného v těch stájích máme, co můžeme ukázat svým kolegům. A ráda bych zde, čemu jsem velice ráda, je i to, že každým rokem můžeme přivítat nováčky. Vás uvítal na ochutnávce. Ta ochutnávka by směřovala k tomu, že bychom vám chtěli ukázat, jak firma Amaso, která s náma velmi spolupracuje, se snaží jak ve svých produktech, ať už jsou to teda výrobky, anebo i zpracování masa, dát určitou přidanou hodnotu k tomu, aby ty jejich výrobky byly kvalitní, aby dokázali získat zákazníka. Jste nás navštívili v našem skromném stánku. My jsme firma Cerea AS se sídlem v Pardubicích. Určitě asi víte, že jsme členy skupiny Agrofert a hospodaříme v rajonu bývalých východních Čech. Dneska ještě část Libereckého kraje Semily. A jsme firma, která se zabývá kompletní dodávkou vstupů a odběrem výstupů od zemědělců. Zaskočilo to, jak je to ve velkém formátu, takže a
ta návštěvnost tady mě překvapila. Stihla jsem to tam přes ty kravičky vzít a určitě se těším, že se na ně podívám. Byla jsem na plodinové výstavě na zvíře, co jsem ještě nebyla. Je to moje premiéra, takže perfektní. Takže jsme rádi, že s váma spolupracujeme. Vy také, takže jděte se hezky a se vám to ví. A tady je teda Královéhradecký kraj, jsou to naše děvčata, jsou to ředitelky jednotlivých okresních agrárních komor. Prezentace toho nového výzkumného centra za 600 milionů korun. Dneska barák stojí, okna jsou osazený, dělají se omítky. Takže předpoklad, do konce roku myslím, že skolaudujeme a ví to nejlíp operační programy VAFPI do konce roku 2015. Konzervace, aby ta konzervace proběhla skutečně velmi dobře, tak tady máme konzervační přípravky, jak jsem říkal, my tu konzervaci objemný krmit děláme v široké míře. Já vás vítám v našem stánku společnosti OK Group. Myslím si, že společnost OK Group vesměs všichni znáte, maklerská společnost zabývající se vlastně pojištěním všeho druhu, ale jsme specialistou na zemědělské pojištění. Zemědělský svaz se vypožádal Honzu, aby se k tomu mohlo vyjádřit. 500 000 litrů, které dodává do 4 lékáren. Zemědělský 70%, ministerstvo 30% my. Snažíme se prostě pro ty děti nějakým způsobem udělat zábavnou formou, jim přiblížit, o čem zemědělství je a nějak je přitáhnout prostě k tomu sektoru. Takže třetí místo 20, druhé místo 24 a vítězkou kategorie starších práv 25. Gratuluji. Katalogové číslo 7 je pro mě kráva s nejlepším vemenem zemědělského dne ve Mžanech 2014. Velká gratulace. Detaily a snad i nějaké to vnitřní soucítění pro starší krávu rozhoduje o tom, že kráva na třetí laktaci, kráva s kategorijním číslem 25, vyhrává i tento zemědělský den. Velká gratulace.
Dobrý den, pane místopředsedo Evropského parlamentu. Setkáváme se opět tady na zemědělském mně v Sověticích. Jak se vám tady líbí? Tak já musím říct, že jsem nadšen. Konec konců pokaždé, když jsem sem zavítal, tak to mělo fantastickou atmosféru a já bych chtěl právě ocenit tu myšlenku toho přiblížit ten venkov nebo tu zemědělskou výboru normálním lidem, jako spoustu dětí vůbec neví, jak vypadá kráva nebo jak se pracuje na poli, jaké stroje tam vlastně jezdí a myslím si, že to je hrozně potřebné a jsem rád jako Hradičák, že to je takhle blízko Hradce a že se sem prostě dá dojet. Dobrý den, pane prezidente, vítám vás na této akci v Sověticích a chtěla jsem se zeptat, jak se vám podobné akce líbí a konkrétně i tato akce, jak se vám líbí? Takže dobrý den, jsem velmi rád, že se tato akce koná a myslím, že to jsou ty správné akce na propagaci českého zemědělství ve spolupráci právě s místními akčními skupinama. Je to propagace zemědělství, zemědělci a lidé žijící na venkově by měli být hrdí na svou práci, protože se nemají za co stydět. Myslím, že jejich zásluhou české zemědělství a český venkov se drží na té vysoké úrovni. Dobrý den, dovolte, abych vás pozdravil jménem společnosti Agrotech Hradec Králové. Na tomto zemědělském dni jsme si dovolili představit tento stroj, je to vlastně novinka na českém trhu, je to stroj na čištění drenáží. Naše firma se vlastně zabývá obchodem s zemědělskou technikou a tento stroj jsme připravili na letošní rok jako novinku. Dobrý den, pane náměstku, ráda bych vás přivítala tady v Sověticích a chtěla bych se zeptat, jak se vám tyto akce líbí. Moc vám děkuju. Já na ty akce chodím hrozně rád, protože zemědělství je něco, co mě provázelo skutečně celým životem a je potřeba, aby veřejnost viděla to zemědělství skutečně z té stránky, tak jak je potřeba vidět, že ono žije, že má perspektivu, že využívá nejmodernější technologie a zvláště toho vážím, že dneska je tady hodně mladých lidí. Se hezky, příjemný den vám dneska přeji, ať se vám všem daří zdraví, spokojenost a v příštím roce naviděnou. Nashledanou!